Ahoj dámy a pánové, já vás vítám u dalšího pokračování naší série té hry Red Dead Redemption 2 a doufám, že už se těšíte stejně jako já, až tady budeme pokračovat dneska v našem hraní. Já jsem nějaký umazaný v ksichtě, nebo co? Kde jsem si to udělal? A dneska budeme pokračovat, budeme hrát zase nějakou další příběhovou misi. Mně tady přišel nějaký dopis, takže ho určitě zčeknem. Co to je? Dear Arthur, I've written this letter 100 times or more, and I cannot get it right. It's me. You know it's me from the bad handwriting. I know I said when we last spoke, and I was going off to get married, that we would not speak again. I know I said a lot of things, and I meant them, I suppose, at the time. But I'm not so proud as to not speak to people who care for me, or cared for me. I've been in Valentine for a couple of months. I had some bad luck, and, well, it's a long story and not an interesting one. But I am here for now. I saw a couple of the girls, or whatever the polite term is for them, that ran with you and your associates in town. And I heard tell of a man who sounded like you. I would love to see you again. If you could spare me a little bit of your time. I'm renting a room at Chadwick Farm, just north of Valentine. Yours, Mary Linton. Fíha. Hey, Mr. Strong. To je dopis od nějaký... Mr. Morgan, can I? Are you okay? Yes. Oh, I'm okay. I was miles away, I'm afraid. So it seems. Anyway, it's that fellow Downs. The, do-gooder? Exactly. We lent him quite a sum. It seems like he has little intention of repaying us. He was quite ridiculous when I went to see him. You, you've not been to see him yet, I take it? I'm sorry, Herr Strauss. Had a lot on. I'll go give him a gentle reminder. Not so gentle. I don't like his kind. Superior. As you wish. Tak, my se určitě pojedeme podívat do toho Valentine, nebo severně od Valentine, na nějakou tu farmu, kde se ubytovala ta Mary. Mary? Byla to Mary? Sakra, jsem to čet před 20 vteřinama, nevím, jak se jmenovala. OK. Já vůbec nevím teda, o koho jde. Očividně je to nějaká stará známá tady našeho Artura a možná, že i nějaká bývalka. Každopádně, těžko říct, protože já jsem předchozí díl nehrál, takže vůbec nevím tyhle ty, souvislosti, nevyznám se v tom, tak uvidíme, co se bude dít. Já zároveň vidíte, že mám naloženýho koně a vezu teda při té příležitosti do Valentine ještě na prodej nějaký věci, protože jsem něco málo nalovil. Je to teda medvědí kůže, takže uvidíme, kolik za ní bude. Nebyl to teda sice nějak velký medvěd, byl to takový malý méďa, ale myslím, že něco bychom za ní mohli dostat. Ta kůže se nám povedla perfektní, to znamená, že by za ní mělo být úplně nejvíc, co je možný za tu kůži dostat. Tak uvidíme, kolik nám vyplatí místní obchodník. A pan Strauss mluvil o někom, kdo nám dluží peníze, nebo co. A ono je to nějaký pokračování questu, který já jsem dělal předtím, ale z nějakého mě zatím neznámého důvodu se mi ten díl nenahrál, takže bohužel. Ale ono to nebylo ani nic extra zajímavého, o co šlo. Prostě měli, pan Strauss nám dal pár jmén, aby jsme je měli v oběd a získat od nich zpět peníze, které nám dluží. Return to Downes Ranch? Moment, no. Tam já nechci, že jo. Já doufám, že nám to teďko nefailne tu misi, protože já nejedu úplně tam, kam asi bych měl jet. Ale OK. Tak minimálně tady prodáme ty kůže. Pokud se nám to povede bez toho, aniž by
trochu jsem se ztratil, jo, tamhle. Bez toho, aniž by nám to napsalo, že bychom se měli věnovat našemu úkolu, který očividně teda nám přidal pan Strauss, a my bychom se na to asi měli jet podívat, no. Tak. Hello. Tady prodáme ty košky. Jsem sám zvědavý, kolik tady utržíme. Tak, tady je ta... ne, to je prase. Tady. Oh, skoro $5 za jednu kůži, to není vůbec špatný. Zároveň za tuhle dostaneme dalších 2,60 a tady $1.35, vlastně dvakrát. Tak jo. Prodáme tyhle. Přesně tak. Big Game Meat. To chci taky prodat. Blackbeard Claw si nechám asi. Tak, ještě tohleto maso. Odlehčíme si co nejvíc. Každý dolar dobrý. Já to prodám všechno. Jenom ty pírka si nechám, ty se hodí na kraftění různých věcí. Tak. Uvidíme na obce. Chadwick Farm, to je ono, že jo? Tady je někde ubytovaná ta Mary, ale my se budeme asi muset teda věnovat tomuhle questu. A udělíme lekci tomu pánovi, co nám nechce platit. Proč mi přijde, že jedu trochu shaderem? Jo, protože jedu trochu shaderem. No, budeme se držet tady na cestě. A měli bychom se tam dorazit. Každopádně já se omlouvám za ten konec toho minulého dílu, protože jsem si neuvědomil, že ty klipy na PlayStationu jdou nahrávat jenom hodinu. Takže my jsme to sice už ukončovali, ale chybí tam ten konec, ta rozlučka a tak dál. Takže na to bychom si asi měli dávat pozor. To znamená teda, že nebudeme asi moc natáčet díl jak hodinový klipy, pokud si nevzpomenu třeba v průběhu toho dílu, že bych to měl vypnout a znova zapnout to nahrávání, čímž samozřejmě bychom mohli nahrávat delší. Tak. Tady je ten pán, který nám neplatí. Takový starý pán, budeme ho muset asi zmlátit. Please, sir. I'll... Really? Threaten me, would you? Please. I have a family, sir. Please. I don't care about your family. You owe me money. Why'd it have to come to this, huh? Believe me, sir. I didn't want this either. You ain't such a do-gooder, are you? If you're running out on debts... I'm not running anywhere. I'm doing my best for you. No, jak si peníze? You are a slippery little bastard. But I got you now. Please. Please show some compassion. Please. Strauss told me you needed a beating. You saying he was right? What will that solve? How's that dead looking now? Be reasonable. You borrowed money from my business partner, Herr Strauss. You owe him, you took the money. He wants it back, what's not to understand? Oh, holy. Where's our money? I don't have it. Sell your place. We already owe more than it's worth. Then sell your wife, or your family, or something. We ain't your idea of charity. Is that clear? Thomas! What are you looking at? Thomas! I said, what you looking at, woman? My husband isn't well.
If we could just have more. Like I said, we ain't nobody's idea of charity. Get us the money. No. OK. Některé způsoby vstarávání peněz s naším gangem se nemusí asi každému pozdávat, ale co se dá dělat? Přeci jenom nejsme úplně žádný andílci. A teď budeme muset asi panu Štrauzovi říct, že žádný peníze nenesem. Uvidíme, co on na to. Ah, how did you get on? Not so good. He's almost dead. And they seem more or less destitute. You were a fool for lending them the money. Well, people who aren't desperate don't seem so interested in my propositions. Of course. OK, tak on to vypadá, že pan Strauss je něco jako lichvář. A pak hold, ne, úplně každý je schopný svoje dluhy platit. Každopádně už nám to udělá tady nějaký. Ano, ano. My se zajedeme podívat za tou Mary. Mary Lindnovou. Počítám, že to je opravdu nějaká bývalá přítelkyně tady našeho Artura. Takže uvidíme. I když v tom dopisu psala něco, že se vdala, myslím, že jo. Hej, já chci akorát věc z toho tábora, kámo, tak na to naskoč. Ježišmajera. Tak ještě kousek. No pojď. Tady už by nás mohli nechat nastoupit, ne? Tak. Tak. No a já to tady střihnu a uvidíme se zase, až doběhnu na tu farmu. Takže za malou chviličku se uvidíme. Tak, a je to. Dámy a pánové, my jsme přijeli na té ranč. Červík, nebo farmu teda. Červíkovou farmu. A tady někde měla být Mary, tak se podíváme dovnitř, jestli ji tam opravdu najdeme. Yes? Oh, I'm sorry. I didn't mean to disturb you, ma'am. Is Mrs. Linton in? I'll go see. Mrs. Linton? A caller for you. Hello, Arthur. Mary? I heard you and your friends was around. I... Okay. Where's, where's what's his name? Died. Well, I'm sorry to hear that. Yeah, me too. Me too. Happened a while ago. Pneumonia. Bad business. Sure.
So, you've been... you've been made a widow and you come here looking for me, is that it? No, ain't like that, Arthur. Ah, okay. Listen, Arthur, I'm... my family. I need your help. You mean the family that always looked down on me? And you want me to help? It's my little brother, Jamie. I always liked Jamie, at least compared to the rest of them. He's broken Daddy's heart. Daddy has a heart? Don't make me beg you, Arthur. My money, my life, me. I wasn't good enough. I'm sorry. We need your help real bad. Little Jamie's joined the Chelonians, that strange religious order. Good for him. They're quite mad, Arthur. They'll kill him. You're the only person he'd listen to. So, I'm too rough to marry into your family, but it's okay to ask me to help in saving your family. I'm sorry. I understand if you don't want to help me, but I think of you often. Long time ago now. I'm begging you, Arthur. I say let Jamie live Jamie's life and not the nightmare that his daddy dreamed up for him. Jamie's so innocent, Arthur. Please, Arthur. Will you help me? No, co myslíte? Já myslím, že bychom týhletý slečně mohli pomoct, i když se jedná o nějakýho člena její rodiny, která se očividně k nám nechovala úplně nejlíp. Somewhere out near Carmody Dell, I think. The rancher there said he'd seen him around the Cumberland Forest. I just want him back, Arthur. If you find him, bring him to me at the station. I'll see what I can do. I'll owe you. You already owe me. No, uznávám, že jsem se mohl trochu umýt, než jsem šel na tuhle schůzku, ale... ono to tady není tak jednoduchý, musíte jít prostě opravdu se nechat opláchnout do toho hotelu, protože tady nejde vyloženě umýt si ksicht někde, nebo jsem aspoň nepřišel na to, jak se to dělá. Každopádně, kam nás to tedy vede? Wow, to je docela dálka. No, ale jo, tak projedeme se, třeba narazíme zase na nějaký zajímavý pocestný. Já opravdu nevím prostě, co se dělo v tom prvním díle a musím si nějakým způsobem to doplnit. Musím se kouknout asi na nějaký sestřih nebo na nějaký vysvětlení si přečíst, co se dělo v tom předchozím díle, protože jak je vidět, tak těch narážek na ten předchozí děj a ten předchozí příběh vlastně toho prvního dílu tady bude asi dost a začíná mi to trochu vadit, že nevím vlastně o co jde. Jinak můžete třeba, vy co víte, tak klidně napište do komentářů nějaký vaše vysvětlení tohohle toho, nebo kdo vlastně Mary je, určitě to je ostatní diváci by uvítali, ty co taky třeba koukají na tenhle Redemption jako na první vlastně svůj, a i mě osobně by to zajímalo, protože očividně to byla nějaká jeho možná i manželka bývala, těžko říct. Máme trochu vyčerpanýho koníka, tak ho necháme trochu vydechnout. Nicméně, jak jste slyšeli, tak Mary už je zase volná, protože její manžel umřel, bohužel, co se dá dělat, na pneumonii. Nejsem si úplně jistý, co to znamená v překladu, ale myslím si, že to nebude až tak závažná nemoc. Pneumonia bude možná něco jako
Zápal plic, nebo nevím. Tady mi taky můžete doplnit klidně. Oh, sklouzneme to tady. Asi jo. Já se zase vydávám úplně offroad, jak je u mě zvykem. A doufám, že se nebudu muset za chvíli někam extra vracet, protože to vypadá, že sjíždíme do nějakého údolí. Ne úplně příjemného a před náma je pěkný sraz, ale tamhle myslím mezi stromama už možná prosvítá ta lokace, kam se chceme dostat. A nebo je to až nahoře. Kruci. To vypadá, že je to opravdu nahoře. Tak to zkusíme tady nějakým způsobem vyjet. Oh. Tak přesně jak jsem si myslel, to nepůjde tak snadno. Takže to budeme muset nějak obět. Budeme se tady zdržovat zbytečným zkoušením. Oh. Jajajajajaj. Nerad bych se poranil. A ani svého koně bych nerad vyřadil tady z aktivní činnosti, protože už ho mám trochu jakoby vylepšenýho, nebo mám, já nevím, jak to tady vlastně, vy postupně jak na tom koni vždycky jezdíte, tak se vám otvírají různé možnosti, jak s tím koněm můžete jezdit třeba líp a tak, různé manévry. A vždycky je to s novým koněm, to vždycky chvíli trvá, než si jakoby zžijete, nebo jak to říct. Takže by to byla určitě citelná ztráta přijít o koníka. Moment. Jak to sakra vypadá? Já to objíždím asi ze špatné strany. Zkusíme to. A dobře, budeme pokračovat. Wow, on skončil u nějakého tábora nebo co? Ale nikoho tu nevidím. No nic. Nebudem se tady zdržovat. Prostě. Prostě to tady nějak objedem. No a tahle cesta už by nás tam měla dovést. Je to tak? Je. Twisted my ankle something fierce. Think you could give me a ride? Give you a ride? Come, pro boha. Yeah, sure. Hop on. Oh, hop on. Thank you, sir. Thank you. Třeba nám za to něco dáš, jo? Svezeme jí. You know Emerald Ranch? Mind taking me there? Počkej. Kde je Emerald Ranch? Oh, shit. Dámy a pánové, dobře, já tohle to teda splním. Opět to trochu střihnem, abyste nemuseli koukat na celou tu cestu. I raised that horse, you know. Raised it since it was just a foal. Oh, losing a horse is hard. Sorry to hear that. Yeah. That horse did right by me. Better than my husband, truth be told. That fool always complaining, but does he do something about it? Man barely lifts his hand to wave the flies away, aside from to lift a drink, of course. Marriage for me has been nothing but trouble. But Biscuit, he was a fine animal. Loyal, smart, brave. Didn't take no guff, not from no one. Had one of them mountain boys pull a gun on me once. I was riding up near the Dakota and had stopped by a nice warm patch. Must have dozed off. But I wake up and find some nasty piece of work pointing a rusty shotgun straight at me. Well, he gets wheezing on and I must have made some sort of noise because the next thing I know, Biscuit had nipped his ear clean off. And kicked his hide too as he was hollering away. Didn't think a man could run so fast. Oh, we're getting close now. No, tak asi to necháme bez střihu, protože ono to trvalo celkem.
Nebo celkem rychle jsme se dostali na ten ranč. Here we go. This is great. This was kind of you, mister. Please take this as my way of thanking you. Co to je? Oh. Appreciate it. What a lousy day. Nice talking with you, ma'am. Good luck to you. You too. All the best. Tak, to jsme udělali jeden dobrý skutek. Dostali jsme za to dokonce stříbrný prsten. A můžeme se vrátit k plnění našeho úkolu. Ono je to takový těžký, no, jako hrát vlastně takhle otevřenou hru, kdy každou chvilku vám ta hra nabízí takovouhle nějakou aktivitu a přitom se věnovat jenom jedné věci není úplně nejde prostě, no. Doufám, že vám to nevadí. Tak a teď nějak rozumně se dostat zpátky. Tady bychom to ještě mohli to asi nevyšplháme. Jo. Come on. Oh shit. Ne. No dobrý, tohle jsme ještě ustáli. Faster. Já radši mrknu na mapu. Jo, pokud se nám to tady podaří vylíst, tak bychom se měli celkem rychle vrátit tam, kde jsme naposled skončili. Tak. Jsme na té cestě. A teď už by to nemělo být daleko. A můžeme Jamiemu, pokud se mu samozřejmě bude chtít, že jo? On se nejspíš k nějaký té sektě nebo přidal dobrovolně, takže tady nahoru by to mělo být. Myslím, že je čas dát tady našemu koníkovi něco k snědku. Já nemám? Já mu nemůžu dát. Tak budeme doufat, že to ještě kousek zvládne náš kůň. A že nás nečeká nějaká honička na koních, protože to už bychom asi nezvládli. Přeci jenom to byla dlouhá výšťka. Tak tady jsou ty pambíčkáři. Je tady něco, k čemu bychom mohli přivázat koně? Ale jo, je. Já myslím, že nejdřív bychom ho... Sakra, už to nejde. Už jsem zajel moc daleko. No. OK. Já můžu. Tak ho to tam nešlo akorát... Tam na tom místě. Real good boy, přesně tak. Je trochu spocený. Tak, co pak to tu máme? Shell of safety? Doufám, že mi neskočí dolů. Shell of safety. Can I speak to the boy? Arthur? Hello, son. Your sister is very worried. The boy has chosen a path, sir. Path to truth. Well, his sister just wants to speak with him. Arthur, I've chosen a path. The boy has chosen a path. He's chosen safety.
What path have you chosen, sir? Undecided, impatient. Ani jedno z těch slovíček úplně neznám, takže asi třeba tohle. Still searching, I guess. We are all searching. Chelonianism is about searching. What do we search for, do you think? Co si myslíme, že... Stupidity. You're searching for whoever stole your common sense, you nutcase. Are you always this negative and antagonistic, sir? Většinou. Omluvit se, nebo je ještě víc urazit. So, do you have an answer? OK, zkusíme to vyřešit nějak po dobrým. I'm not a very cultured man. Forgive me, please. I am a fool for my God and a happy one, sir. I bless you. What do I dream about? Who are my heroes? Jovi? Mají je na tričku, tak asi jo. I have no idea. Turtles. Yeah, turtles. Hey. You love turtles. I love them too. Turtles. Shelby. No? Jamie knows the truth. But of course, you may speak with him. Exactly. If your teachings are so great, what harm can I do? I'm not coming with you, Arthur! Just come and speak with Mary! Then make up your mind! Hey! Leave me alone, Arthur! Jsem si domyslel, že to nepůjde tak snadno. Come on, Jamie, your sister's worried about you. This is none of your damn business. To není, ale slíbil jsem to. They're just using you. Telling you what you want to hear. What the hell do you know about it, Arthur? Yeah. Damn it, we gotta do this the hard way. You pop up out of nowhere? Oh shit! Jsi v pořádku, koníku? Jedem, jedem. To jsem úplně nechtěl se takhle proletět. Tyjo, tam mi zase uteče. Sakra práce. No, dobrý, doháníme ho. Pokud se znova nevysekáme, tak by to mělo být v pohodě. A vypadá to, že ho budeme muset asi lasovat. A trochu svázat. Cože? On po nás fakt střílí. To je blázen. Aj. Tak nám zdrhnul. Please, Arthur. I'm a man now. I found something. A calling. You're just a kid. You're making a big mistake. I'm not taking advice from you. You're an outlaw. You leave me alone. They're good people. I'm warning you, Arthur Morgan. Leave me alone. Please, kid. Put that gun down. I warn you, Arthur. I'm gonna... I don't want to live anymore. Kid, just calm down. Leave me alone. Uh-oh.
Lightly. Shit. OK, no, tak plán byl takový, že mu vystřelím tu zbraň z ruky, ale to se mi povedlo. Já úplně nevím ještě, co mám v tomhletom. Disarm Jamie, no, tak asi jsem... Ty vole. Tak co mám dělat? Já jsem si to nestačil přečíst. Tak ještě jednou. I warn you, Arthur. I don't want to live anymore. Kid, just calm down. Leave me alone. Slowly proceed to fill the matter. Jaký matter? Dobrý, fuj. Now calm down. Let's go see your sister. Okay. Okay. It's okay, kid. Have I been a terrible fool, Arthur? I don't know. I don't know enough about it. But one thing I do know. There ain't no shame in looking for a better world. I missed you, Arthur. Are you and Mary sweet on one another again? Oh, no. That's all a long time ago, son. Ale co tenhle ten koník? Well, this wasn't how I thought today would turn out. It's been a long time, Jamie Gillis. You were a kid last time I saw you. You didn't try to kill yourself. You know, okay, you taught me how to ride a horse. Nakonec se nám to podařilo, to já jsem si aspoň stačil přečíst, co tam vlastně po mně chtějí. A už vlastně i při nějaký další přestřelce bych teda měl teoreticky vědět, co dělat. O, vypadá to, že už poběžíme po té trati. Tunelem? Zkusíme to tunelem risknout. Dobře. They rely on charitable donations. Jesus, Jamie, come on. I just wanted to believe that there might be something good coming my way one day. Guess that's dead in the water. With the turtle. Shut up. All Father kept telling me was, you won't amount to anything. You're not enough of a man. I had to get away. I couldn't take it anymore. Forgive me, but your father's a bully and a coward. Don't listen to him. Hey, don't talk about him like that. What do you want me to say, Jamie? He's a good father, nice man. He won't be happy I saw you. Please send him my worst regards. The thing is, he's right. I'm not good at anything. Come on, that ain't true. Tell me something you like. Don't think too hard. Apples, I guess. Apples? Yeah, I love apples. Okay. I was thinking more along the lines of carpentry or horses or something, but... All right, go work in an orchard then. By that token, you must really like shooting and robbing people. Here we are. She must be waiting inside. Tak, jsme tady. You got a problem? Já nemám žádný problém. Jsem úplně v pohodě, kámo. Make it quick or I might run off again. Já chci jenom přivázat koně, prosím tě, to vydržíš. Cože? Pojď dolů. A proto. No, jdeme dovnitř. To je spěchu.
you've... Father's been very sad. Father wouldn't know sadness if it died in his bed. But I'll come home for you. My boy. My sweet boy. Come on. Oh, Arthur. Thank you. Thank you. It's good to see you, Mary. And you, Arthur. And you. Oh, you'll never change. I know that. I feel like the luckiest man alive, and I feel like a fool. That woman confuses me and plays me for a fiddle like no one else alive. I trust I will not make a god-awful fool of myself once more, but somehow I imagine I shall. Tak jo. Se kompletní. Mary, vypadá, že asi už na dobro odjela, i když, kdo ví, třeba se s ní zase ještě v příběhu setkáme. Každopádně, my bychom se mohli zajít podívat ještě, máme chvilku čas. Mohli bychom se podívat u šerifa, jestli není vypsaná nějaká odměna. Jo. Tak jo, dámy a pánové, já myslím, že to pro dnešek stačí. My jsme si zase chvilku zahráli, udělali jsme nějakou misi a uvidíme, co pro nás zase si hra připraví do příště. Každopádně já vám děkuji za shlédnutí. Pokud se vám video líbilo, určitě nezapomeňte hodit like a napište klidně do komentářů, pokud máte něco na srdci, a já se s vámi budu těšit zase na viděnou u dalšího videa. A do té doby se mějte všichni krásně, moc neblbněte a příště zase zdarec. Ani jsme nepřišli o klobouk dneska.